Aí, já recebeu o na descrição, né? Se receber a plantagem no i, não sei que plantagem no i, e daí comentá-los. Já acto zet. Ah, sou tu em tua tirafki oi gani resse to kuita kopii na simtě. Ale píšu žádný kopesu, no už to na distanci si je stavuju a pak ji děláme na to. Ale vy, kteří budou soudit, ty hejtři, je budou soudit, že hej, tohle je kopie Alienu. Aktazet není kopie YouTube. Tu Aktazet, máte Aktazet byla, vedejšení díly na YouTube. A YouTube to smazal, jo. Důvod nevím, ale na mém kanále to furt zůstává, ale nikdo ten pěkný pes nemůže smazat. Nevím. YouTube to asi to pěkný, no, možná to zahádce. Děkujem. A tady je ten člověk. By se dá pozor, protože jestli jemu smažu kanál, protože pak je Fasus Entertainment, který je u Kosmovu PES Patina. OK. Pak tady je Stream Afton. A to je ten společníka. A je to vy. Tak co mám Rise of the Sphinx. Něco ti tam chybí? Ano, chybí mě tam. Vlastně, to jsem říkal. To mi že je u všech tříů. Jsem říkal, no, jsem tak konce. Jsem říkal, že tak chybí ty světa, který nejdou to, takže já jsem chtěl, aby se něco do komentářů, jestli ta hra, ten nějakou Size OB Sphinx, ten počítač existuje, jo, to se ještě internet, ten nebo kdo má CD, CD disky, na ten CD, čo to nemá. Ale dá se koupit na to CDčka s USBčkem, že si tady se USBčko, pak je tady ten disk na ty CDčka. A normálně to dá do notebooku, takže jasně, takový doplněk by jsem tomu asi řekl. OK, pak si myslím, že odpověděl, ano, chybí, to jsem říkal v videu, to ano, pak si to jako, aha. Jo, a to Counter-Strike. CSGO, to bylo. Víte, proč to dělá jednu minutu? Já to si řekl, ono, když jsem dělal tačit Counter-Strike, jo, tak se mi po nahrávání. Kvůli tomu, že mě fungovala Wi-Fi, jo. Pak tady píše týpek jiná 8, jako 8 minut a 20 sekund, ta packa je best, Benji part 14, Ruskej part. Je to vlastně bude Benji Drive, pak tady Minecraft a Kanjo Link, mem. Jo, tohle je ten realistic person FBA je z Game Yard. Game Yard, myslím, že to je. A co Bendy Ink Machine? Já jsem zapomněl, co je to. Okay. Pokud nejít, to je tohle, to Bavkov Raf a Dětkov. Víte, že ty ořezy mě a ty. Pak mám ještě jeden. A tam je myslím, že les. Jo, jsou tam posledy youtubeři, i. A nejdal jsem to s tím lidem. Jsem na obrázka, jsem to ještě nedal. Pokusím se to taky vydat. A pak, jo, je, jsou to posledy. Český Štrnbek Radio, to se každý pamatuje, je to se líbí.
Nevím. Spáčeká, ok. A víte mi, tohle je skvělé video. Ano, to je ten výbuch, to bylo šatá, to se pamatuje, tak snad to šatá, ten to. Jo, díky. Proto má fě, ahoj to víc. Jo, jako sajenec. Jako... Nimi, to je super video. Ah. Ano. A v tom dokonce o týnější společnýho kanálu. Nimi to udělal sám, ale jo, to si pamatuju, že tohle vytvořil Nimi, aby to ta poutávka můj kanál. A pak díky Nimi, to jsem se já, když to můj kanál. A v tom je good guy, good luck, cool. Jo, zpíval jsem Fluff Song, povedená I got no time, byl super. Pojď s týma dobře. Jo, a to, ty už ty streamy jako nedělám, ty to co začínám dělat videa. Což je super, navíc to, že jsem začal streamovat a... Co si myslím, že bylo in? No nebylo to jen, ale hej, ten stream, který trval 4 hodiny, byl skvělý, nečekal jsem to, jenom občas, ale to bylo občas, ale nečekal jsem to let. Takže na začátku, ale jako nebylo to, pojď si, počítám obrázek, odvrátka, mám tady takové menší bugy, na tady tom YouTube, ale Promox Gerard Godwin. Nevím, kdo to je. Ok. Jako. Pokud jsou zrádce o zrcu, co z nich vidí, tak bym na neseku. Je to akta Z, kaken, byl taky úspěšný, ale neúspěšnější. Myslím si, že buď je to Indigo, anebo to ušíte. Co je úspěšnější a co je. Laser, nevím jak mám na a je to laser. Začnu asi tím nadáváním. Jo, tady ten. Nejsem toho, oni jsou úplně stejně. Kurva, zajděte si vždycky ten název svého kanálu. Když se děláš do kanálu, tak potřebujete mít originální jméno. Musíte mít originální nápis kanálu, myslím, že má, nevím. Jenže, nevím. Ok, o tady toho se nebudu nějak vytávat, ale ta stejně řešíš na sám toho, že hej. Jo, ok, nebudu tohle řešit, neříky dávat, takže hejte no. Let's switch it out, jo, další info, a když zase hejtí, to je už moc, ne? Hele, to by, co ten dárek, který se ti bude líbit? Ok, Vicente. Tohle co Vicent, tohle tak to co, tak je to Vicent, protože Vicent nesnáší děti, který něco hejtí, nebo tak nějak, že to je od Vicenta, který je taky naší kru. Jo, to se naší společný kanál. Gmail, hi man, what the fuck kids hate your comment? This sucks. Ok, Gmod se do Jose. A ne, co to kurva ty děti, hejtí tu komentář? Tohle stojí za hovno. No, this is a jestli, ještě, co to, SKN, ok, takže tady máme český, slovenský, anglický, ok, FNAF, co si ty děti o sobě myslí, asi jsou nejchvaly.
To je asi pravděpodobný, ale teď dobře se říct. Svečka, ok, zkus Kodiak a stále škodu. Má tam Kodiak daný, ale svou šulku ještě to nemám. Já to musím dělat po náš společný hrab. Jo, to se... Ok, wow, tohle je skvělý video. Binge, já vím, že Binge vyvíjel 100. Ano, tohle bylo novější, šestý video. Když těží muž, kdo to viděl a nebo neviděl, tak toto má taky. Ale to by nechce, aby z toho zněl na Emily. Ok. Jo, mér nemilý, jo, ženy, Emily, mér nemilý. Jsem jako spojený s jiným, protože vypadám, já vypadám jako Emily a vážně, ten můj účet se provává, že nevím, možná se udělat ten stejný účet jako jiný, Proto Gameoid, to je jasný. Oh, hej, to by ti cí. Hej, to by. Gameoid, ano, to je ta stránka, kde jsem si to usilal. Jo, pak tam mají druhý komentář. Nevím, mají taky krásky, jo. To si bylo, že mi, že jsem to, aj no, kvantum, jako, šupa. Okay. Happy Indie Friday, to by ti cí. Jo, ok, to je můj účet na Gameoid. This week, Fairtrunk. Jo, tak ukovím, tak oni disky nepsali do e-mailu a nejenom. Tak si nejde to říct kanál a bude co... Nevím, jako je poslední, že tohle jsem já, ty jo. O, já si poslední, že tam jsem ty z Gameboyu, tak píšu furt. No, nikde ne, jo. Game banana. A je on fake. Já si myslím, že to je jo, protože Game Banana, to se stalo mody do... Tu už znáte, ty mody už jsou z tý... Ne, to je Game Banana. Něco tam je a něco ne. Jo, to si mi posílá na... Sunny... Jo, ten ufeštěn, jenže... Zjistě, jak to funguje. Nejde bazovka, ale nejde to spravit. Jo, když to tu nemá. Pak už to jo. Na... Nevidí. Takže jo. Že je lepší kupce. Že je nejlepší reč. Díky. Nikdo se nešikuju. Ok, kupce. Díkuju. Já jsem taky se koupil, že díkuju. To je taky, no, jestli, že je, díkuju. Tím naším společným, ale víš, že jsem asi děkoval, ale děkoval, ne? Ten Gains, to je zápce. Nebo jsou chvíce. OK. Zygmohit, nevím, kdo to je. Za to jsem moc vám, nevím, kdo to je. Ale může natáčet na svých na auta, ale tu kukuju, nebo si ten zvuk OK. Jo, auta sedíčka, hej. OK. Jo, za co jsem na klasikem, je to takový klasický, další komentáře už můžu číst, protože je za to pojist. Takový tu... I'm wake up. Ok, takový tu je on, jo, dvě se tady to dá už. A se mi dvě. Mi word of life, to mají čo. Okay, tady to bylo víc. Víc a ne song plus. A hned tu lak. Můj tak nehled. Jo, to hoří mi ani dač. Jo, to jsem to, že jsem se nekrát to. Okay, já hodně spěchám. Ne jako ven, no, tak nějak ale.
Takže kdyby jsem to, já jsem zapomněl i komentáře, se podívat na komentáře někde. Hej, komentáře, po vždy hodně zajímavých komentářů. Takže jo, ujdem se večer a sedím. Čus. Tomorrow is so